Pojď, no jde. No. O, teď zlomí. Tohle to vydělala i vám. Samozřejmě na pořád, jo, protože ona, kdyby jsme ji dali pryč, tak by umřela. Jo. Honem! No pojď. A nech pana kameramana. No pojď. No tak nepoznala nic jiného, jo, ale snažíme se, aby se tady samozřejmě měla dobře, no, tak. Jo, jasně. Jo.